A druhým brněnským borcem bude dnes pan Honza Nákupčí, který bydlí v Brně, kde přesně? Vinohrady. Brno má Vinohrady? Brno má Vinohrady. Já se vinohrady. stydím, ale vidíte, netušil jsem to tak, teď už jsem moc moudřejší, to se na mě brňáci budou zlobit. A já věřím, že ne, naopak, že budou držet palce svým dvěma borcům. Jdeme na to.